Sestavy obou týmů: Hradecké Lovice 19, Kristýna Brabencová 8, Eliška Žílová 41, Martina Šobertová 18, Eliška Hálová a 17, Lucie Bolartová, Hradecká Kara, Trutnovská Kara. Základní sestava 4, Natálie Vlčková 15, Kuma, Kejlit Haomio Trong, 25, Sara Rokánenová, 14 Amanda Kanciová a jako poslední je tam s číslem 1 Devon Brookshírová na rozkolku úspěšné hráčky Trutnova. Mají tak k dispozici první útok. Skončil neúspěšně. Eliška Hálová, její první střela v zápase a je úspěšná, posílá hradecké hráčky do vedení. Toto už vypadalo na krásnou souhru na straně Trutnova, nicméně ta poslední přihrávka na zbíhající hráčku po léně nevyšla. Dostala se až pod koš, ale nezakončila přesně, ten míč se jí odrazil od zadní obroučky. Na druhé straně zůstávají trutnovské hráčky stále bez bodů. Brabencová to zvedá, za 2 dává. 4-0. Nádherně si teď pod koš se běhla se 14 Amanda Kanciová. A ještě lepší přihrávka od Brookshírové, to se musí nechat. 4-2. Hálová dává střelu. Byla to střela o desku, ale samozřejmě ty se také počítají. Takže 4. bod Elišky Hálové. Šubertová. Už to vypadalo na ztrátu, ale dvojice ještě dokázali zachránit balón. Na zakončení mají 13 vteřin. Přesná trojka Truongové, no ale trutnovské hráčky ještě v boji o doskok získali výhoz poza koše. Zvedla to Brookshírová, no a ten míč doskákal do koše. Opět řekla Eliška Hálová, její oblíbená střela někde z té oblasti čáry trestného hodu. Máme to střídání na straně Hradeckých Lovic, tomu se tak děje po faulu. První faul pro Lucii Bolartovou na domácí straně. No a na hřiště se dostala s 14 Jindřiška Hrubá a s 15 Julia Vidrová. V trestných bodech máme srovnáno 6-6.
že má chviličku prostor na 3bodovou střelu a využila toho. Nyní Rokanenová porušila pravidlo o krocích. Brabencová. Uvolnila se jí Hrubá, střílí za 2 body, ale její střela byla krátká. Truong, nepřesná trojka. Poskok Kristýny Brabencové. Jindřiška Hrubá, Žílová. Hlásí clonu od Martiny Šubrtové, nakonec toho bude volná trojka. Ale Jindřiška Hrubá neproměňuje. Ta hráčka zatím bez bodu. Měla poměrně volné 2 střely, které nedokázala proměnit. Teď ovšem na druhé straně úspěšně v nájezdu Truongová. No a s tím trestným hodem potvrzuje 3bodovou akci a vyrovnává na 9-9. Právě tuto hráčku nahrazuje s 19 Diana Stojanovská. Jindřiška Hrubá, tak teď už to vyjde. Ano, je to koš s faulem. Jindřiška Hrubá dobře zvolila nájezd. A je po právu odměněna. Bude střílet ještě jeden trestný hod. Po trestném hodu se nám nepohlo, stále 11-9. Jindřiška Hrubá nebyla úspěšná, ale co mají další možnost zvýšit ten dvoubodový náskok. No opět bude střílet Jindřiška Hrubá trestný hod, ale tentokrát to budou 2 trestné hody. Naprosto jasná osobní chyba. A Jindřiška Hrubá se tentokrát nemýlila, 13-9. No, teď si myslím, že Rokanenové odpustili kroky a hraje se dál. Zisk Hradeckých Lis, dopředu jde Žílová. Nádherně našla Kristýnu Brabencovou, ovšem nedala. Dobře to však jistila ze zadu. Eliška Hálová. Nutno ale podotknout, že Kristýna Brabencová už byla moc pod obroučkou, no to je těžké zastavit ten pohyb a ještě to pod koše vytáhnout správným směrem, tak aby to došlo až do obroučky. Dvojice z toho vytěžili bod 14-9. 5. bod Elišky Hálové. Měli jsme střídání v trutnovském týmu, na polovce zbytku Barbora Soukubová.
Větší střídání v obou týmech. Na palubovku se dostává na domácí straně Tereza Králová a Anna Brožová. A na trutnovské straně s 11. Janusová. A zpátky Natália Vlčková, takže tolik tady sestavy. Skóre po trestných bodech máme 14-11. Hálová, jasný faul od Janusové. Předtím jsem řekl, že Natália Vlčková přišla zpátky na palubovce, ona tam byla po celou dobu. V trutnovském týmu bylo pouze jedno střídání. Teď nádherná přihrávka na Brožovou, ale to měla těžké, tudíž se nerozhodla zakončovat. Tohle budou kroky. Hálová to nemyslela špatně, akorát jak sama ona naznačuje, ta přihrávka měla jít o malý chlup dřív, ještě předtím, než ztratila rovnováhu a dopustila se kroku. Neúspěšně Brukširová spod koše. Králová. Brožová. Další pokus Brukširové, tentokrát je pískán faul. Provinila se opět Julia Vidrová, je to i druhý faul. Na fauly v první čtvrtině to máme tedy 4-4. Brukširová na první pokus úspěšná. Jemné zápěstí levé ruky. Je to trochu netradiční střelba, ale u levorukých hráček a hráčů to je poměrně časté. Halo, to opět zkouší ze střední vzdálenosti, teď Vidrová ani jedna z hráček nebyla úspěšná, až nakonec si Jindřiška Hrubá došla pro trestné hody, ovšem myslím, že byla v pozici, ze které se dalo úspěšně zakončit a že i jí samotnou to velmi štve, to se nedá jinak říct. Bylo to i vidět na tom výrazu. Každopádně můžou z toho být i tak 2 body, pokud Jindřiška Hrubá promění. A je tomu tak. Zvyšuje na 17-13, následně odchází ze hřiště. Nahrazuje Barbara Leopoldová. Nedotažená střela Kanciové, ovšem Eliška Hálová v záchraně balónu
vyšlápla autovou čáru, tudíž pokračovat bude Trutnov. Nepřesnou trojku doskočila Králová, ta teď hraje 1-1, dostala se až pod koš. Nedotáhla ten dvojtek, už to vypadalo, že se dostane před hráčku a jednoduše zakončí. Na druhé straně to opět nedotáhla Stojanovská. A tak střelecké prokletí na obou stranách musela prolomit až Eliška Hálová. 9. bod. Zatím nejlepší střelkyně tohoto zápasu. Nyní se prosazuje Kanciová. Hálová to opět dostala do koše. Tak Eliška Hálová zatím hraje skvělý zápas, 11 bodů za první čtvrtinu. Nyní za 3 body pálí s číslem 5 Barbora Soukubová a je přesná a ještě bych se vůbec nedíval, kdyby se pískal faul Terezy Králové, protože jednoznačně narušila ten válec, jak se říká, Stoupalové. Na druhé straně opět však odpovídá Anna Brožová za 3 body. 25-18. Jsme v poslední minutě první čtvrtiny. Za 3 body pálí Lucie Bolartová, přesně. Tak to je skvělý závěr původní části Otovic. 2 úspěšné 3bodové střely. Uvidíme, jak si nyní bude počínat Trutnov. Nádherný nájezd Stojanovské. 28-18. Pardon, 28-20. Poslední střela nepadla do koše. Byla opět na Aně Brožové. No tak nám končí úvodní část. 28-20. Jak asi většina z vás ví, trenérka Hradeckých Jechovic Romana Ptáčková je i současně trenérkou ženské basketbalové reprezentace, tudíž s týmem absolvovala 2 zápasy, co se týče evropské kvalifikace, byly kvalifikace na Eurobasket. Hrálo se minulý týden v Itálii a v Německu. V Itálii Češky prohrály 68-47, poté v Německu 74-67. Ve skupině tak to mají zatím České Lvice 0-4, ale je to skupina všech 4 hostitelek, tudíž
účast na Eurobasketu mají všechny 4 týmy jistou. Nyní už ale pojďme na zápas, začala nám druhá čtvrtina. Nyní se faulu provinila Lucie Bolartová. Míče Stojanovská hraje 1-1 přes Brožou, zvolila střelu za 3 body, ale neúspěšně. Lvice mohou dopředu. Bolartová, nádherný nájezd a to je jasný faul. Tady není o čem. Je to Amanda Kanciová, švédská hráčka. Je pravda, že já osobně bych spíše řekl, že to byl faul hráčky, která bránila Lucii Bolartovou 1-1, že Kanciová tam stála docela dobře v pevné rovné pozici, ale rozhodčí se rozhodli, odpískal faul Kanciové. A nyní u míče přenechává Jeličkové, Truongová. Je v problémech, teď skvěle vybojovala míč Lucie Bolartová. Držela míč spolu s Barborou Soukupovou, no a vybojovala míč pro hradecké Lvice. Nádherně teď se hráli útočnou kombinaci Brabencová a Hálová. Hálová bude střílet 2 trestné hody. Ještě předtím střídání, zpátky je v trutnovském dresu Rokánenová, nahrazuje Barboru Soukupovou. No tak nebudou to trestné hody, ale výhoz poza koše. Bolartová za 3, úspěšná o desku. Velmi šťastná střela, ale je v koši. Druhá trojka Lucie Bolartové. Rokánenová dostala se až ke koši, ale zvolila těžké zakončení z výskoku. Truongová u míče, Rokánenová. Nádherně teď dala na Kanciovou Jedličková, ale ta nedokázala úspěšně zakončit. To Trutnov určitě bude hodně mrzet. Teď ovšem ztráta Brabencové. Lidské hráčky se musí vracet. Rokánenová za 3. Úspěšná. Snižuje na 32-33. Pátý bod Sáry Rokánenové. Nyní se po delší pauze zasazuje opět Kristýna Brabencová, nyní už jí to vyšlo. Nyní Kanciová nedokázala se
prosadit pod košem. Ještě reklamovala faul rozhodčích, ale pokračuje se dál. Nechybělo moc, aby Brabencová proměnila trojku. Následně asi úmyslně faulovala. Ne, že by to byl úmyslný faul, ale chtěla zastavit hru. Došlo ke střídání na obou stranách. Zpátky je Žílová, Hrubá a Šubertová, jestli se nemýlím. Tak vystřídala Julia Vidrová. Ta je na palubovce s číslem 15. I dobrý nájezd Jedličkové, ten skos byl ale velmi těžký. Dvojice mají ještě jednu možnost zakončit. A ten doskok si prohlídala Bokšírová. Kruangová si teď nádherně pokryla balón. A nenašla nikoho, kdo by ji zastavil při cestě do koše. Ještě se pískal faul, tudíž bude následovat trestný hod. Faul pro Martinu Šubertovou. Čtyři 25. Tolik je skóre zhruba v polovině druhé čtvrtiny. Přesně za 3 Hrubá, ovšem doskok má Anna Brožová. Opět zkouší trojku, to je její čtvrtá vystřelená trojka, druhá úspěšná v dnešním zápase. A hostující trenér Jan Hrycko si bere oddechový čas za stavu 37-25, rozdíl 12 bodů. Ale panuje skvělá atmosféra na tomto východočeském derby. Jdeme zpátky na utkání po timeoutu. Míče Trutnov. Nyní osobní chyba Anny Brožové, to je její první v zápase. Úspěšnou střelu vyslala Janosová. Ona se zapisuje do statistik 37-27. Jindřiška Hrubá, krátká trojka, ale opět Anna Brožová si dobře našla ten odražený míč. Hálová. To nebyla dobře vystřelená trojka, myslím, že to Eliška ví, ale důležité je, že Jindřiška Hrubá byla na doskoku.
29-27. Teď nádherná souhrany na straně druhé, ale Brookshirová opět nedokázala přesně zakončit reverse zakončení. Teď ovšem nádherný blok, kterým se blízká Jonesová. Nutno podotknout, že to bylo trochu naivní od Elišky Hálové. Tak kdyby si Jonesovou vyvěsila a najela do koše, tak si myslím, že by ji nikdo neubránil. Zpátky na hřiště Vlčková s číslem 4 v dresu Trutnova. Vidrová za 2. Neúspěšně dobře se na útočném koku prala Tereza Králová, vybojovala ho. Skoro i po druhé. Ale nyní už další možnost zakončit má Trutnov. Janusová nepřesně za 3. Eliška Žílová teď došla pro faulu. Je pravda, že to byla možná trochu sporná situace, že to bylo velké vysvobození, protože Eliška Žílová byla hodně od koše. Žílová, skvělé trestné hody, 5. bod v utkání, 41-27. Ruongová navázala kontakt a i ona se prosazuje opět end one od této hráčky. Provinila se právě Eliška Žílová. Ruongová nepotvrdila 3bodovou akci, ale Trutnov měl po doskoku další možnost a tu využila Brookshirová. Volná střela pro Terezu Královou, ale byl to dlouhý airball. Ani teď Hálová nepřesně, ale Lice budou pokračovat. To jsem viděl i odsud z komentátorského stanoviště, že posledním, kdo tečoval míč, byla Brookshirová. Tereza Králová už měla útočník doskok, ale najednou jí míč z ruky vypadl, tudíž možnost pro Trutnov a ten ji využívá. Úspěšná střela za 3 body Sary Rokanové. Tak co Lucie Bolartová na druhé straně? Ta neúspěšná. Zatím to Lucie Bolartová měla 2, tudíž 100% úspěšnost. No 2 z čáry, ne z čáry ze samého hodu, ale z 3bodového oblouku to má Sara Rokanen, tudíž 100% úspěšnost. Co teď? Může přidat 3, ale tentokrát už si zhorší procento. Velký boj o balón. No a pokračuje se
na stranu k hradeckému fanklubu, tudíž Trutnov má na zakončení 10 vteřin. Míč teď pravděpodobně mířil na Janosovou, ale tato vůbec nečekala. Rokánenová, step back, dlouhá střela, no ale Truongová získala odražený míč. Brookshirová opět se nedokázala prosadit. Tato hráčka sice už dala 8 bodů, ale viděli jsme, že spoustakrát jednoznačnou šanci zahodila spod koše. Tak co teď? Tentokrát byla faulována. Jasný faul. Je to třetí osobní chyba Lucie Bolartové. Takže tuším, že Lucie Bolartová si půjde odpočinout, ale uvidíme, jak tomu bude po oddechovém čase, který si vybrala domácí trenérka Romana Ptáčková za stavu 41-34. Po timeoutu tady Brookshirová na čáře trestného hodu, na poprvé neúspěšná. Uvidíme, jak na druhý pokus. To už ano, 9. bod této hráčky, rozdíl 6 bodů, 41-35. Králová, no to těžké, troufla si na tuto střelu, ale myslím si, že i ona sama ví, že nebyla dobře zvolená. Tentokrát dokázala Králová čistě obránit Janosovou, ale je pravda, že Janosová se spíše obránila sama. Žilová za 2, ale tato střela se ani nedotkla obroučky. No, teď měla Brookshirová trochu smůlu při té střele. Míč se jí vykroutil z obroučky. Krásný seběh Bolartové, ale tady dokázala míč dostat do obroučky. Jinak by to byla určitě akce poločasu za mě. Jsme v poslední minutě druhé čtvrtiny. Lucie Bolartová si jde odpočinout až teď. Hráčka se 3 fauly, nahrazuje jí se 45 dnes poprvé Natálie Vlachová. Rokánenová, těžká střela, nedává, Brookshirová nedokázala doskočit. Myslím si, že už by ten míč měla, ale míč ještě štrnkl o tu pěnu, která je pod deskou a tudíž na poslední chvíli ten míč změnil směr. Tak uvidíme, jak nám skončí druhý poločas. Skončí nám skórem 41-35, stejným skórem, co svítilo po poslední akci. Před poslední akcí Čarlsová si nevšimla, kolik zbývá do konce, a tak ani nevyslala míč na koš. To nám tedy končí první poločas mezi hradeckými Lvicemi a Karou Trutnov. Nejlepší střelkyní na domácí straně je zatím Eliška Hálová, bodu 11.
A na straně Trutnova je to z 9 body Nicole Brookshirová. Dejte si malou pauzu, po případě si pusťte nějaký jiný přenos a za nějakých 14 minut se těším na slyšenou u zápasu Lvic a Trutnova. Jsme zpátky na druhém poločase. První útok má k dispozici tým Lvic a prosazuje se Eliška Hálová, takže otevírá skóre druhého poločasu 43-35. Navazuje tam, kde skončila. Zejména v první čtvrtině, tam dala skoro všechny své body. No a opět se prosazuje Hálová. Takže vstup do obou poločasů má zatím úžasný. 45-35. Nádherný blok Brabencové. Žílová. Přesně za 3, do skok si prohlídala Brookshirová. Máme tu první střídání. Na straně Trutnova odchází Kanciová a na hřišti je Jonasová s číslem 11. Nádherná otočka Elišky Hálové a tato hráčka opravdu zatím dominuje druhému poločasu. 17. bod této hráčky. Rokánenová nepřesně za 3, všem Trutnov má k dispozici ještě jeden útok, minimálně jeden útok. Opět Rokánenová, tentokrát si došla pro faul a zaznamenává koš s faulem, to byla ohromně těžká střela. Ale spadla do koše, i tak se to někdy stává, že už si myslíte, že z té akce nemůže nic jiného zejít, než například ztráta, kroky nebo blok, ale ono to nakonec spadne do koše. Na čáře trestného hodu tedy Rokánenová dává, připisuje si 11. bod a snižuje na rozdíl 9 bodů. Za 3 střílí Šubertová, ale tohle určitě není silná stránka Martiny. Martina Šubertová není až tak bodová hráčka, je to hlavně pivotka, která odvádí tu černou práci. Rve se pod košem o každý doskok a vytváří pozice pro druhé hráčky svým odstavováním. Opět Hálová. Eliška Hálová teď chtěla až moc. Dvě spoluhráčky říkali, že nyní už to mělo jít z ruky ten balón. Žílová, Hrubá, tak uvidíme, co Martina Šubertová udělala si to docela těžké tou otočkou. Dostala se do nekomfortní pozice a
nepřidala první body v zápase. Teď Rokánenová zaznamenává ztrátu, dopředu jde Jindřiška Hrubá. Ale toto bude míč pro trutnovské hráčky. Jindřiška Hrubá si ukopla balón a byla poslední, kdo se míče dotkl. Nepřesně. Natálie Vlčková, tato hráčka je zatím bez bodu. Truongová. Rukšírová hraje 1-1. Střela z odskoku, ale opět skvělý na odskoku Janusová, ale už míč pro Trutnov nezachránila. Volná trojka pro Elišku Šílovou. To bylo opravdu těsné. Fanoušci v hale už chtěli slavit. Ale nepřesná přihrávka, střídání následuje. Odchází Brokšírová s číslem 1. Nahrazuje jí s 19 Stojanovská. Kristýna Brabencová ještě zachránila míč pro Lvice. Teď faulovala Anna Bržová. Trochu zatáhla za záchrannou brzdu, aby se domácí hráčky stihly sformovat v obraně. Trutnovu to dnes pod koše úplně nelepí z těch jasných pozic. Nádherně teď hradecké hráčky uvolnily na trojku Kristýnu Brabencovou, ovšem ta zaznamenává airball. To je velká škoda, ta pozice byla úplně volná. Měla na střelu čas, ale ono to tak někdy je. Když máte na něco moc času v basketu, tak to většinou nedopadá dobře. Nebo někdy to nedopadne dobře. Tento koš nebude platit. Bude se vyhazovat normálně z boku. Střídání na domácí straně, vrací se Tereza Králová s číslem 7. Stojanovská si připsala první faul v zápase. Bolartová vyhodila na Elišku Hálovou, volná střela. Opět tyto hráčky ještě kombinovaly. Teď si myslím, že jsem měl pískat faul, nebo mohl se pískat faul. Je pravda, že Hálová to měla velmi těžké, to zakončení, šla tam na sílu, ale hostující hráčka tam nebyla včas. Teď opět sporná situace i na druhé straně. Jestli pískat obraný nebo útočný faul. Nakonec rozhodčí nechali hru plynout a možná udělali dobře. Po delší době také body Trutnova 47-40 prosadila se Kanciová. Tato hráčka má 6 bodů na svém kontě.
Tereza Králová vybídla nesobecky Elišku Hálovou. A další body Elišky. 20. bod, 50-40. Zpátky máme na palubovce Julii Vidrovou. Teď Slonianu Brožovou, která vyhazuje na Královou, zkouší trojku. Ani tentokrát to Tereze nepadlo. Nutno ale podotknout, že Tereza Králová se po delší pauze, po zranění nohy vrací do zápasu a opravdu zkouší, co její noha vydrží. Dostává plnou zátěž od trenérky Ptáčkové. Bylo spíš plnou minutáž. Tak co teď? Ani tentokrát to nevyšlo, ale ta střela už nebyla daleko od toho, aby padla do koše. Králová a Hálová střídají. Vrací se Kristýna Brabencová a také Natália Vlachová. Nyní tam Natália Vlachová uklouzla, vypadá to, že tam je mokrá palubovka, tak doufíme, že se nic nestalo. Nyní Bolartová vůbec nevěděla o Vlčkové. Toto je míč pro trutnovské hráčky, ale skvěle v obraně si počínala Natálie Vlčková. Nádherná spolupráce na straně Trutnova. Stanovska našla pod kosem Janosou. Ta sice nedokázala dostat míč do broučky, ale faul se pískal, tudíž 2 trestné hody. Ještě předtím se na palubovku vrací Eliška Žílová. Janosová byla pouze jednou úspěšná, teď nádherná akce coast to coast od Aničky Brožové. Využila, že trutnovské hráčky se nedokázaly sformovat v obraně a vůbec si nevšimli, že tam je volná cesta do koše. 8. bod Ani Brožové, 52-43. Nádherně, teď v obraně si počínala Brabencová, nedovolila, aby ta přihrávka prošla od Stojanovské. No, hradeckým Mluvicím dnes ty airboly stříbrodové čáry nějak jdou. Tuším, že to byl
třetí nebo čtvrtý. Pomalu více airballů než střelných trojek, ale ne, to by se zase nemůžeme říct. Hradecké Levice to mají 6,25. Úspěšnost 24%. Nyní faul odpískan Kristýně Brabencové. Posílá na čáru trestného hodu Kanciovou. Kanciová úspěšná pauze nad podruhé. Následně odchází střídat, nahrazuje jí s jedničkou Brookshireová. Hráčka, která má na svém kontě 9 bodů. 15 vteřin do konce třetí části. Míče Žílová, Brožová. A Brožová. Opět to bude na ní, no, dostala se skoro ke koši, ale to zakončení bylo těžké. Tímto skórem nám tady končí třetí čtvrtina 52-44. Levice vedou o 8 bodů. A pro ně to může být, si myslím, docela pohodlný náskok, pokud udrží takovéhle tempo. Co se týče loňských zápasů, obě utkání vyhrály Hradecké Levice, nejdříve v Trutnově 93-66, vysokým rozdílem 27 bodů. No ale v únoru na domácí palubovce vyhráli pouze těsně o 2 body, 58-56. A Trutnov čeká na vítězství vzájemných zápasů od roku 2016. Od dubna 2016. Trutnovské hráčky byly blízko vítězství v přípravném utkání, které se hrálo před tou sezónou v Trutnově, ale zde nakonec slavili vítězství Levice po prodloužení. A zatím tedy ta šňůra trvá. Borově nám čtvrtou čtvrtinu otevřela Eliška Žílová po krásném zběhu. Předvedla jemný floater. To chtělo mít opravdu jemňoučké zápěstí na tuto střelu. Nyní se osobní chyby dopouští Truongová s číslem 15. Je to její druhý faul. Uvidíme, jak se na čáře trestného hodu povede Kristýna Brabencová. První nedává k libosti trutnovských fanoušků. Druhý však ano, k libosti hradeckých fanoušků.
které jsou dnes navíc posilněné o fanoušky volejbalové Slávie. Nyní ale nádherná spolupráce. Na straně Trutnova Brukšírová přidává 11. bod, 55-44. Jindřiška Hrubá teď našla volnou cestu do koše. Ovšem to zakončení bylo těžké, daleko od koše, ani trutnovské hráčky teď si nevytvořily žádnou lepší možnost pro zakončení. Grabencová za 3 přesně. Teď naprosto s chladnou hlavou to zvedla do obličeje Kanciové. Na druhé straně pádala za 3 také Truongová, ale nepřesně. No a nyní faul od píska Martině Šubrtové s číslem 41. Martina Šubrtová otřesená. Víme, že bude v pořádku, že to nebude nic většího. Si jde odpočinout. Na hřišti nahradila Eliška Hálová, pokud dobře vidím. Teď se hradecké hráčky vůbec neuvolnily dobře. Eliška Žilová moc neměla komu přihrát, tak už to byla spíše přihrávka do pole s nouzí. No, čekala, jestli míč skončí v hradeckých nebo v trutnovských rukách. Nyní faul Jindřišky Hrubé, 3. v zápasech. Skóre 58-47, Lujice ve vedení o 11 bodů. Ještě něco málo přes 7 minut nám zbývá ze čtvrté čtvrtiny. Teď Lujice musí dávat pozor na Brukširovou, ta se vydala po zisku sama dopředu, ale neměla žádnou podporu. Eliška Hálová sice vybojovala na sebe faul, ale dostala trochu, jak se říká lidově, világoš od své spoluhráčky Elišky Žílové, která ji nabádala k tomu, ať z takovéhle situace zastaví balon a raději rozehraje.
Elišku Halovou nahradila Martina Šubrtová. Teď skvělý zisk Anny Brožové. Bude rychlejší než Brookshirová, ano. Zjišťuje na 60-47 a to donutilo hostujícího trenéra Jána Hricka k oddechovému času. Můžeme nahlédnout do ostatních sportovních hal. Dnes se samozřejmě hrají ostatní zápasy ženské basketbalové ligy. KP Brno porazilo pouze o 3 body Brandýs, 76-73. Zápas USK LH 28 Chomutov je odložen. Žabiny vyhrály na své palubovce proti Ostravě 74-53. No a v poločase je stav mezi Chomutovem a Slovenkou 48-22. Jdeme zpátky na zápas, po timeoutu vyhazují hráčky Trutnova. Truangová u míče, dobře ji brání Anna Brožová, nedávají ani centimetr. Truangová nakonec našla přihrávku na Kanciovou, ta to měla těžké, nakonec si došla pro faul, bude střílet 2 šestky. Faul na střeleckou ruku. Jak ukazuje sudí, který odpískal faul. Amanda Kanciová zaznamenává svůj 8. a 9. bod. Snížila na 49-60 z pohledu Trutnova. Následně si šla odpočinout. Schválně by mě zajímalo, kolik dnes jsme v utkání viděli airballů. Protože jich bylo opravdu hodně. Není zajímavá situace. Sara Rokanen byla faulována při střelbě za 3 body. Byl narušený střelecký válec od Anny Brožové, ale zároveň byla Rokanenová upozorněna na flopping. Nebylo to potrestané technickou chybou, ale upozorněna byla, takže nám zůstávají pouze 3 trestné hody pro Trutnov. A Rokanenová to moc nevyučila. Rozdíl 10 bodů. Tyto trestné hody budou určitě Trutnov mrzet, pokud ještě se chtějí nějakým způsobem vrátit do zápasu. Za 3 body Eliška Žílová. Po dlouhé době se prosazuje zpoza 3bodového oblouku. A zase dává trochu jistotu na stranu domácí. Nyní úspěšně Brookshirová reklamovala faul o rozhodčích, to už několikrát v zápase.
Nyní si útočný faul připsala Julia Vidrová, pokud jsem to správně zaregistroval. Čtvrtá v utkání, Julia Vidrová je zatím bez bodu. Toto byl dvoubodový koš. Zasadila se Drongová. No, teď Brookshírová pomalu neměla s kým hrát. Rokandová i Truongová leželi na zemi. No a Truongová teď chladnokrevně to zapíchla na čáře tříbodového oblouku. A dává, tudíž malinko ještě dramatizuje vývoj zápasu 63-55. No a na to reaguje trenérka Romana Ptáčková oddechovým časem. Truongová si vůbec nedělá hlavu. Přešla půlku, zapíchla na trojce a jasně proměnila, a to přesto, že inkasovala v obraně tvrdý úder ve cloně. Dvojice je tady ve vedení o 8 bodů, 63-55. Teď měli Lvice štěstí, že nepřišli o balón. Hrubá. Nakonec Šubrtová vybídla ke střele za 3 body. Anu Brožovou a ta dává trojku. Takže ten rozdíl je opět 11 bodů. Nyní ale nejasnosti u stolku. Vypadalo to, že si hostující trenér bral timeout, ale ten nikdo neslyšel. Hra se tedy definitivně přerušuje a ten timeout je opravdu odpískán. Rokanerová až teď bere míč do ruky, aby časomíra se spustila co nejpozději. Ale trutnovské hráčky dokázaly ten náskok snížit. Brožová, uvidíme, jestli vystřelí za 3 nebo posune dál. Nakonec Jindřiška Hrubá. Opět Brožová, čas se krátí, Anna Brožová zvedá trojku. No, toto bude míč pro Lvice, Janosová neudržela ten míč po doskoku. Jindřiška Hrubá, Hálová,
Volartová krásně sehrála pick and roll s Eliškou Hálovou a ta se opět prosazuje, 22. bod. Třetí osobní chyba pro Sáru Rokanenovou, hráčku finské národnosti. Eliška Hálová tedy ještě jeden trestný hod, ten proměňuje a zvyšuje na 69-55. Rozdíl 14 bodů. Bongová teď nepřesně na Brookshirovou, takže Lvice opět u míče a teď už moc není kam spěchat. Hlavně žádné zbrklé útoky, klidně si jít pro faul nebo s klidem pro jisté koše. Opět Hálová, ta dominuje pod košem. 25 bodů. Vlčková, tak i ona se zapíše do statistik střelkyň. Šubrtová. Martina je zatím bez bodů. Prolongová teď udělala chytře. Cítila kontakt, tak šla směrem ke koši a rozhodčím nezbývalo nic jiného než písknout faul. Trongová snižuje na 71-59. Hráčka, která má na svém kontě 16 bodů, tudíž nejlepší střelkyně na straně Trutnova. Kelly Truongová je hráčka, která se narodila v Houstonu roku 2001, tudíž je jí 23 let. Ale má samozřejmě asijský původ, pochází původem z Vietnamu. Kristýně Brabencové se nevydařily trestné hody, 71-59. Teď byl hradeckým Licím dle mého názoru prominut faul, ale pokračuje se dál, neproměnilo to ve ztrátu. Rokanenová za 3 body. Sára Rokanen zaznamenává 16. bod, stejně jako Truongová. Je to její třetí trojka z 5 pokusů, takže 60% úspěšnost v dnešním zápase. Druhý timeout si vzala Romana Ptáčková, trenérka domácích hráček, minutu 45 sekund před koncem čtvrté čtvrtiny.
Na plac se vrátila zpátky Natálie Vlachová v domácím dresu. Můžeme si říct na hodně procent, že už zahraje tento zápas. Třeba se jí bodově prosadí. Teď škoda, že jen dostala přihrávku Ježky Hálové. Ježka Hálová občas si natolik věří, že nenachází volné spoluhráčky na trojce. Ono samozřejmě hezké, že dala 25 bodů, ale hráčky to spoustakrát vytýkají, že je to až zbytečné. Moc na sílu. Teď je v rohu úplně volná Vlachová, ale ten míč na ní nedoputoval. Krásný pick and roll. Opět zakončující Hálová, 27. bod této hráčky, no a třetí timeout. Jana Hricka, 73-62. Na palubovku se nám ještě dostal na poslední minutu Nikola Kubínová, hráčka kategorie U19 s číslem 5. Takže i ona dostane příležitost se nějak zapsat do tohoto zápasu. Nyní získala doskok a i 2 body, takže se to vyplatilo. Rokanenová ještě zkouší trojku, dává, Sára Rokanenová je při chuti v dnešním zápase zpoza 3bodového oblouku, ale myslím si, že takto už se zápas dohraje. Domácí fanoušci slaví i tentokrát východočeské derby zvládne lépe Hradec. Julia Vidrová nezakončila přesně, ale už to nevadí. Lvice vyhrávají o 10 bodů, 75-65 a zaznamenávají další výhru do tabulky. Bodově nejlépe zahrála zápas Eliška Hálová. Jednoznačně 27 bodů této hráčky. Na své konto si připsala 6 doskoků a 3 asistence. 13 bodů zaznamená Anna Brožová, 10 Eliška Žílová, za Trutnov nejvíce bodů Sara Rokánenová 19. Tuším 5 úspěšných trojek, ne 4. Čtyři úspěšné trojky, 16 bodů Trongová a 11 bodů Brookshírová. Já vám děkuji za pozornost, z Hradce Králové se od mikrofonu loučí Jan Zadražil a těším se na další domácí utkání zde na Eliščině nábřeží 23.11. Lvice Vizou KP Brno od 16 hodin. Mějte pěkný zbytek večera a pěkný zbytek listopadového týdne.